Tak, já vás všechny moc a moc zdravím. Jsme tady opět Orbu. Vám ukázat. A dovorali jsme to. Takže na pluhu byly špatný ostří, takže vidíte, jsme kompletně nový ostří. Vidíme, jak to teď bude orat při nejhorším. Ještě pak zkontroluji, abych to dotáhl. A uvidíme, děj se vůle boží. Jak to bude orat, to nikdo neví. Každopádně, doufáme, že to bude dobrý. Mám teda zvednutý hodně kolo, uvidíme, možná ho trochu posadíme níž. Uvidíme, jaký bude, jak to pojede. Pení jede na plný pecky. A uvidíme, jak to bude vrát. Že to jde pěkně. Uvidíme ještě teď, jak to půjde z takového mírného kopce. Samozřejmě pokud to půjde naprd, tak budeme muset přizvednout kole, jinak to nevidím. Já to potřebuji dneska dovorat. Takže to uděláme následovně. Jo.
udělat jinak. Takže to je spíš faktorů. Ale trochu si to posadíme, to kolaso si posadíme trochu níž. Takže bych opravdu nerad někde zapadl. Tak polas. Tohle. Tak. A uvidíme, jak to bude. Jau, kurva. Vině za to očkodovat.
bych potřeboval vydělat tanko a zkusím ještě tam zajet. Možná, ale možná. Ještě něco zkusíme. To vypadá. Je dobrý. Takhle, toto přepovolíme. A. Tam zajeď, ty děvko. Tak to zkusíme tady teda ještě jednou. Yes. Mě prostě táhne dolů ten krytel. Tak mi táhne kliko dolů. Yes, to je prdeli. Napíču tohleto, že ještě jednou. Takhle jsem se toho pustil.
myslím, že do toho kopce to nesmím tolik pustit do země. Bože, to není normální, kurva už. Je to počasí, kurva, mohlo trochu líp vydržet. Stáhne dolů, kurva. Řekli pivo a panečku, jak to?
koukneme na chvíli topení, protože vedro jako prase. No, já bych to mohl zkusit teoreticky. Já potřebuji už jenom tenhle ten kousek dobrat. Tamhle to mě klidně nevadí, to můžu klidně udělat na jaře, no, ale... Tak mám tolik rozvoru, no. Nebak prdel, ty vole, vorat nahoru, vole. Tak to mohl zkusit, no, tadyhle nahoru. Tady za les. Si to dám. To měl říct krystalem, to bylo lepší.
normální do píči, vole. Takže možná některým z vás se tohleto video líp nebude. Já to řešit nebudu, já to prostě potřebuji zhorat. Rád, že přemýšlím, vole, že zajedu domů a přeházím to. A hodím tam krystal. Přátelé, já jsem ozvu trochu díl. Přemýšlet. Takže zatím se mějte. Čus.